Odchov mláďat ledních medvědů se sice nezdařil, ale chovatelé se nevzdávají. Pojďme si zopakovat události 15. listopadu tak, jak šli za sebou. Už při vlastním porodu, který nastal poměrně brzo, očekávali jsme ho trošičku díl, tak podezřelým bylo to, že mláďata nebyla vůbec slyšet. Když se narodilo první mládě, nebylo slyšet, nebylo ani pořádně vidět. Matka, teda Kora, se o něho starala, oblizovala, snažila se ho nějakým způsobem přimět k tomu, aby se napilo. Mládě nereagovalo, asi po 4 až 5 hodinách se narodilo druhé mládě. Ten proces se opakoval. Kora se o mláďata starala až do ranních hodin, to znamená, že se ráno, co jsem já pozoroval, tak ještě měla snahu je oživit, to znamená oblizovala je a přikládala je na přední končetiny, protože struky mají medvědice mezi předníma nohama. No, mláďata nereagovala, tak to vyřešila po svém, tak jak to medvědi dělají, to znamená sežrala je, zlikvidovala je. V přírodě je to ještě tvrdší, tam může nastat i ta situace, že mláďata odkojí, to znamená, že je odchová do jara a v případě, že nesežene potravu v průběhu toho roku, tak i v takovém případě ty medvíďata zabije, i když už mají třeba rok. Jak dlouho se taková lední medvědice potom zpamatovává z toho porodu? Jak je zase chytrý? Není to člověk velice rychle. Tam je otázka samozřejmě hormonální, kdy jsou uvolněny jako je oxytocin a další hormony. To se velice rychle vstřebá a zvíře s tímhlenským nemá žádný problém, protože tam nejde o paměťovou stopu, kde by truchlila a hledala. Je velice rychle je zpátky v obraze, protože to je pud sebezáchovy. Jak to ale všechno začalo? Lední medvědi se dostali do brněnské zoologické zahradě v roce 1998. To přišel Umka a o rok později přišla Kora, která přišla z Sankt Petěrburku a Umka přišel z Alma-Aty. Tím jsme navázali na chov ledních medvědů v brněnské zoologické zahradě. Samozřejmě lední medvědi jsou zvířata, která se dožívají poměrně vysokého věku, takže u nich pohlavní dospělost se dostavuje zhruba kolem 5. až 8. roku. U nás to bylo poměrně dřív, protože jsme v podmínkách, které jsou teplejší než je jejich přirozená arktická oblast. A tak došlo prvnímu páření kolem 5. roku. Z toho sice byly 2 medvíďata, ale vzhledem k tomu, že Kora neměla žádné zkušenosti, tak je neodchovala. Zkusili to následující rok, opět neodchovala, ale už měla daleko větší vztah k těm medvíďatům, protože jedno medvídětě si vzala k sobě do brlohu, jedno nechala ve výběhu. A tak jsme se připravili na 3. porod, kde už jsme řekli, že buď odebereme medvíďata, anebo necháme přirozený odchov. A to bylo v roce 2007, kdy se podařilo teda Koře jak porodit 2 medvíďata, byly to 2 samci a úspěšně odchovala, to znamená, že to proběhlo bez zásahu člověka. My máme teprve 5 porodů, 10 medvíďat narozených a 2 odchovaná, takže nemyslím si, že bychom na tom byli špatně. Uděláme určité úpravy, hlavně v krmné dávce. Budeme se snažit víc přizpůsobit podmínky pro lední medvědy. Budeme se snažit sehnat tulení lůj, to znamená tuk, který jsme nedávali a uvidíme, jestli se nám to bude opakovat nebo jestli se to zlepší.